500 koruna. Toto je bankovka s nominální hodnotou 500 korun. Lidově také pětistovka nebo pětikilo. V oběhu je od roku 1993. Je to další bankovka, na které můžeme vidět portrét ženy. Poznáváte ji? Oldřich Kulhánek, autor bankovky, zde zachytil osud spisovatelky Boženy Němcové. Mimochodem, o jejím zobrazení se uvažovalo už v druhé polovině 80. let 20. století, překvapivě ve spojení se Slovenskem. Albín Brunovský Němcovou navrhl pro 500 korun československých, jelikož sbírala a proslavila i slovenské pohádky. Božena Němcová, rodným jménem Barbora Novotná, později Panklová, žila v letech 1820 až 1862 a dětství strávila v Ratibořicích, které jí velmi inspirovalo v její pozdější literární tvorbě. Určitě znáte její nejznámější babičku, nebo knihy v zámku a podzámčí, či divou báru. Po přestěhování do Prahy začala působit v českém vlasteneckém životě a literárně tvořit. Její manžel Josef Němec byl pro svou revoluční činnost mnohokrát služebně přeložen. Nucené stěhování tak poskytlo boženě prostor pro sbírání lidové slovesnosti. Za svůj život napsala nespočet básní, povídek i pohádek. Portrét spisovatelky na lícní straně doplňuje rozvitý květ růže, který symbolizuje její půvab a zároveň je častým symbolem v jejich dílech, který poukazuje na nestálost lidského života nebo křehkost domácího štěstí. Babička například v jejím nejznámějším díle pronese větu: Žádná růže nekvete celý rok. A známý je také její citát jen v šetrné ruce laskavého zahradníka kvete růže domácího štěstí, v hrubých rukou zvadne. Podle boženy Němcové je zároveň pojmenována odruda růže růžový čajohybrid s intenzivní vůní, kterou v roce 1931 vypěstoval známý šlechtitel růží Jan Bém. Rubové straně bankovky dominuje portrét ženy. Ten symbolizuje osudy hrdinek z děl boženy Němcové, ale také jí samotné. Na levé straně můžeme vidět obličej mladé krásné dívky s květinami a rozvinutou růží ve vlasech, který poukazuje na spisovatelčino romantické dílo. Božena Němcová prožila mnoho let svého života v chudobě zemřela na následky dlouhé nemoci a vyčerpání. Proto na pravé straně dívčina portrétu vidíme obraz předčasně ze stárlé ženy, kterou ovíjejí trny a bodláčí. Ty naznačují spisovatelčin nelehký život.